H2O stačí přidat vodu. Šťastné rodinky. Máš chvilku, zlato? Já zrovna se koupu, nepočká to? Napadlo mě, že by bylo fajn vyrazit si na piknik. Spolu. Ty, já, Kim a Sam. A už si o tom s kým mluvil? Proč s námi musí chodit na pláž? No, aspoň to bude veselější, že ano? Ne. A stejně nemám co na sebe. Určitě se ti to bude líbit. Mám pravdu, Cleo? Možná bychom měli jet na piknik radši do hor. Aby byla změna. No, Tyhle bikiny jsou krásný. na pláž budeš asi potřebovat nový plavky. Tyhle se mi líbí. Tak si tam po snídani zaběhni a koukni, jestli je mají. Dobře, dík tati. Umírám hlady. Pojďme se najíst. Kolik máš? A kolik ty? Bezva. Můžem si dát ovocný salát. A vejce s toastem, bez vajec. Palačinky bez palačinek. Najdu si práci. Kdo je to? To je Zane. Je prachatý. A taky vůl. To potřebuju. Ahoj, Ahoj. jdem si zaplavat. Jsou pohovory s uchazeči o místo. Až za 1,5 hodiny. Ješ včas? Poradíš si sám, hledáme obsluhu a ne vědce s Nobelovkou. Pořád po tobě jede? Je moc fajn. Jdeš trénovat? Ne, to stačí. No tak zatím čau. Máš ráda sushi? Ty si předěláváš práci. A to mi nevadí. My si ho dáváme dost často. Viď, zlato? K snídani, k obědu, k večeři. Sendviče by stačily. Vážně. No, když myslíš... Radá! Moc ti to sluší. Páni, nový plavky. Možná si je koupím taky. Myslím, že mají jen menší velikosti. Objednala jsem nám všem mořský kajaky. Bezva. Já to si odpustím. Už si to zkoušela? Pádlování není pro mě. My si to zkusíme moc rádi. Už se moc těším. To bylo prima. Bylo to skvělý. V baru je teď takový práce. Jsem z toho na nervy. Chce to posilu. Dneska povedu přijímací pohovory. A podle čeho je vybíráš? Z 5% rozum a zbytek instinkt. To je věda, co? Budu s tím člověkem každý den. Jaký zkušenosti by měl mít? No, nic zvláštního. No, možná bych to mohla zkusit. Klidně. Jo? Jo. Co vy tady? Bude tu pohovor.
Hele, nepředbíhej. Ne, Omlouvám se, jdu kvůli té práci. jasně. Pojď dál. Pohovory vede moje přítelkyně. Jasně, žádný problém. Hele, já jsem tě někdy viděl. Jo, to nevím kde. Přece ve snech. Byla jsem milá? A jak? Tak já počkám venku. Všem vám děkuji, ale místo už je obsazené. Je mi to moc líto. Čekáme tu už hodinu. A kdo vůbec jste? Kdo asi, co myslíte? Zdejší šéfová ne, tu znám od vidění. A její asistentku znáte taky od vidění? Ach jo. Nechte tu životopisy pro případ, že bychom zas něco měli. Dík. Clio, nechceš si zaplavat? Voda je úžasná. Ne, díky, je mi fajn. No tak pojď do vody. Řekla jsem nejde. Omlouvám se, ale je mi tu dobře. Vážně ti nic není? Kdyby něco, řekni mi to. Ne, ohromně se tu bavím, jsem v pohodě, fakticky. To rád slyším. Tak my tě tu necháme. Bav se, zlato. Kde jsou ostatní? Došla jim trpělivost a odešli. Takže jsi jediná? Jaký máš zkušenosti? Jen samý dobrý, na rozdíl od mých šéfů. Jak to? Chyběla jsem jim, když jsem odešla. Jasně. Víš, jde o to, že jsem měl počkat na Ricky. Jistě, stejně musím ještě na další pohovory. Tak já jdu. Tak víš co? Kdybys nastoupila, bude to v pohodě. No tak dobře. Nedělej uraženo. Táta nám dárky oběma kupovat nebude. Já žádný dárky nechci a ty se přestaň chovat jako rozmazlený fracek. Clio, co je s tebou? To je v pořádku. Clio, jestli ti něco vadí, No, víte co, máte pravdu, ta voda vypadá skvěle. Clio! Clio! Aha, tak tady jsi. Měli jsme starost. Promiň, Nevím, co se to s tebou děje. vysvětlím ti to. Vlastně nevysvětlím. Kdyby se takhle chovala Kim, tak by mě to nepřekvapilo. Ale k tobě to nesedí. Tak promiň, tati, ale... Bojíš se toho, že chci, aby vám sem nahradila vaší maminku? Ne, vůbec ne. Sem je fajn, vážně. No tak o co jde? Mně můžeš věřit. Já jen neměla náladu. Chováš se strašně divně. Řekni mi, co tě trápí. bylo by fajn dělat spolu. Jasně, dojdu to říct Zejnovi a pak se ti podívám.
Jo, jasně. Co tu děláš? Ricky, já jsem Sophie, těší mě, Zane mi dal tuhle práci. Tak fajn, blahopřeju. Zejne, do kanceláře, hned. Co? Nutná schůzka. Ahoj, my se vlastně známe. Jo, vzpomínám si. Nemůžu se vybavovat, musím pracovat. Můžeš začít vysvětlovat. Myslíš ohledně Sophie? Já jsem je měla přijímat. Řekla jsi, že si mám poradit. Kdybych přišla pozdě, což se nestalo. Zůstala tady jako jediná.